Das mache ich auch hier. Was da? Fuck you, asshole. Today's performance of Capio and Bottlet will begin in approximately 15 minutes. Cos'è questo mostro? What the? Oh, damn you! Lítaj, kuličky. To by se strašně moc nebojdu, což je úplně dobře. A ty jsi byl i vevnitř? Jo. Ale jenom jedný čak. Jeez! Odzbrojící argument. Oh. Čepé, čo měl právo odzbrojit. Ty vole. Co to bylo? Ne, buk. Bugation. No jo, ale když já nevím, co to mám dělat. Aktivujeme ten start control a uvidíme. Já. To bylo quick, myslím si. Hodka. Vůbec nebojím. No? No? No to tady jsem zjevně byl. No to je. No na pec. No jde. No to snad. No. Jesus! How is this even fucking possible? Unidentified intruder detected. Yeah. Beginning search. Beginning search. Oh, damn it! Ty vole, ono má schutnal. To je můj komp... nějak dobře. Co? No chápeš to? 94 radiace. Co to jako bylo? Oni mají asi nějakou hustou radiační mlhu, ty šmejdi. Myslím, že... nebo bys to nějak prdel. To je jedno, je to kokot. Já se utáhám fakt jenom pro tu prdel, protože vypadá jako píčuš. Jesus! What? Chama pepa! No, na druhou stranu. Oh, fuck. Yes. Robo jde, dej jim na prdel. Oblítnu na kutožený vagón. Jo, tam jsou věžičky, aha. Takže roubojče do hlavy. Mhm. Ah! To je ano, mají nějaký prioritní svinec. Bože. No. Oh, damn it. Jak se tě moc nevčil, ty? Ale jo, zase, když už se trefíš, tak ho to sejme, jo. Ty věžičky pomrdený. Mm. No to snad. Jako na takovou dálku mě budete prasit, jo. Jste se posrali, ne? To snad. Jsem mi to koučit, ty. Ty ve, kam vede tohle asi? Přesně tam, kam máme jít.
Umři. Máš ti ty 200 tam bylo, že? No, to čím. Já vím, no, ale opravím si robu, že? No, víc. Co bys nedával? Lepaj. Will be identified and sanctioned. Po něj ušleš. Počkej, tady byla volejnička, tady byla někde. A jí viděl. A potom mi to zdálo. Že jo? Ne? Já si myslím, že jí. Fuck. Co já na ní? BDM hazmatation. Jsi z principation. Si nechte, si stržte prle. No. Potřebujem. Parkoury, jo. Nejsem si ještě úplně jistý, k čemu to je, ale tady to k ničemu bude. Asi jo, no. Oh, damn you. Jesus. Got it. Ho, ho. Ho? Z těch plášek. Víčec. Pásec. Terminálek. Co, kde? Jo. Nepředpokládám, že by to tím všemu dobrý. Communication. 200 let stará communication mě absolutně nezajímá v tuhle chvíli. Roboj dva lé má síža! Dobrý. No počkat, počkat. To jsem ale pěkně v prdeli. Já se tam prostě nedostanu. Jo, šel tam spodem. Jo? Jo. Jako kvůli... Cože? Oh! Buď čo umřeš. Kurva píča, Jesus. Jako tadyhle dolů, jo. Jo. Si rozbil držku. No tak tadyhle máš kde. No vidíš. Vidíš, nerozumím. Oh! Jo, má to hned tady. Je to koukej. Kudy do nic. Hele, armorec. Můj robot je tam prostě navždycky sekli. Jaký armorec? Smíl jedno? Jo. To je lepší armorec. Jo, takže okamžitě berem. A budem indestructible. Investigate the mainframe. Aha, takže k tomuhle to je, já to tady můžu prostě opravit všechno. OK. To je hezké, jestli jich máš dost. Ty vedu, že já jsem pobral úplně mraky. Až potom se podle mě dostaneš k tomu armorci, ne? Ty vám mi ani neříkej, hele. No já vím, že jich bylo třeba 20, no, tak jsem to jsem čekal. Já jsem totiž nějaký dal těm hybologistům, aby vole mohli si tam něco s tím vypravit. Ty vole, no tak snad to bude něco platný i bez nich, no, bez všech. Selective shutdown, co to jako znamená? Ty vole.
35 bych to jako chtěl. To se 20 bych to chtěl. Nemáli. No nemáli. Ten Starcross, když byla tu. Ty vole, takže jdeme hledat Starcory, no tak to mě je ohní. Počkej, pak nemůžu nějak dovnitř tady do toho si dostat. Počkej, jako fakt ne? No, to je ten výtah, že jo? Kurlu mě. Není. Není? Pojďte mě tam! Já chci ten nadupaný arborec! Fuck. No tak dobrý, no. Takže jdeme hledat vole Starcores. Jak potřebuješ ještě bossu? Minimálně. No jo, a ono ti to hodilo ty? No naštěstí. No tak aspoň to tak, ty jo. Teď. Berem vole, že ten Halloween. Commencing attack on hostile target. Ty vole. Jakýho shitu? Odkud? Uah! Uah! Safe. Jsem zmaten. Já? Já, už mi přišlo, že tam skoro jsem a ukazuju teď. Ne, to mě táhne zpátky do toho Star Controlu. God damn you. No, někde tam bude, že jo? Nebo ne? Ne, to ti táhne k tomu počítači prostě. Jo. Zmrtstvo. Zmrtstvo nad zmrtstvo. Ty musí být Star Korec. Bože. No. The fuck just happened? No, já vím, že není pawa, ale ty vole, když potřebuju... No to snad. To ne teda. Ale jo, tak jo no. Tam budou taky vědět asi. Nebudou muset. Damn it. Jo, ono mi to jenom ukázalo ve kterém jsou baráku. Jesus. That's not good. To nejde běhat. Teď, jak to? Nebo jako si přetížený. No to snad. Já ani neříkej. Takže tady se ještě určitě nebyl. Ne? Unidentified intruder detected. Beginning search. Protože můj robot je nějak v piči. No, začím ty boty. No tak to je v prdelcích. To tam je jak na trávě. To jsou kryp lidi, takový Star Wars tady na mě rozjeli. Tak to snad jako... Blastem! Oh! What the? What's going on? No? No to... Dám? To je čurák, ty vole. To je fakt normální. To mu chtěl povrát, bo bych to měl. On už je přetížený, rozumíš, takže jsme úplně v piči. Měl jsem sebou vzít pořádnýho roboida, a ne tohle lempa. No? Já myslím, že s ním bude sranda, ale on je úplně debilní. Aaaaaaah! Jesus! Počkej, tak takhle jako ne, rotační hovnomet. A ještě se healnem. Red Vejet. Jo, možná... Řekl bych, že bych mohl použít ten psychojetes. Right in the fucking face! On to do mě kropí, prostě neustále. Yeah,
Ještě bouchne. Já vím, no. Čouvám. Tak mě byl už tady. Dar už je v něj všechno, co neměl přibytí. New World. Konečně. What the? Kde jste vy, kurvy? To je easy. Jesus! Jesus! Run away there! Run away! Oh, he's fucked. He's grilled in like cheese. Oh. That's not. You want some kilos? Do you want to stop? What is that? We're becoming. I'm not. We're fucking upečený. To si dělá prdel. Jo, počkat, já ho zapomněl. Number one, and of course, number two. Fuck you, in the asshole. Tady je všechno za ním přibitý. Vůbec, jestli se týždeň. Budu jak piča úplně, no. Co dá dělat? Třeba najdem nějaký pavrát, no. No, tam je, že jo? No, jasný, ale to nějaký cokoliv se bude. What? What the fuck happened here? No, necháme to být. Nemusí být u všeho. Nevím, co se tam kurva stalo. To je rozdůstý. Byl tady nějakej podělaný vyvrhel a úplně posral jednu z těch míst. Damn it! No vidíš, když to nepůjde. Tož to je prle. Přesně 330. 330. Takže co? Takže čekám, co se dalo. Jo. Hele. Vidia. Ještě tři. No to snad. To je nic úplně. Mě ani neříkej. Ty mě nevidím tu nothing interesting. No, filmec. Hustý, bude koukám filmec. Hele, jde ti Star Tory. Hledám, hledám. Hele, tady. No, teď to prostě tady vyhodí pro jíte. Takže to mě skončil. Ne, ne, ne. Skončil. Byl nějaký Majerlok. Ale... Jako vůbec nevím. Kde nechápu, protože to zase tahne ven. No tak venku jsou taky... Starko, že? No to jo, ale tak ty čtyři měly být tady vevnitř, ne? Že jsem to správně pochopil. No. No. Tak venku ještě bude nějaký pěkný, že? Já vím, ale ta... ten... Prostě už mi to tam neukazovalo předtím, když máš jsem vůbec. Ukazovalo? No a. What the? No to snad můžeš, já umřu, já píča! No. It's just little old beastly nuisance. Glad that's done with. Co to dělalo? Tak. Oh Jesus! Co to celý ten nakládá, ty vole, je hrozně.
Ja, wieder. What? Nope, das ist gerade nicht. Doch, das ist schon ein Brand, ja. Fuck you in the ass. After all, I hope you aren't expecting me to sort through this clutter. You have enough star cores to unlock emergency protocol. No. Tak ještě jedno. Tady bude. Oh. Když byl tak někdo zasral do sejfu. Takže řekne, že bude zase někde tak. Bude, no. Bude nějaký panelci našroubovaný jak píča. Get them, jo! Dosna. No dos. To. Vole. Vole. No, vidíš to? O? To by se z toho člověka měl oprcal. Oprcal. No, oprcal. Úplně. Tak. Nice. Já jsem na to ani přibotý, protože jsme stejně přetížený, takže je to úplně jedno. Namícháme kolču. Free rush. HP, ty vole, to je hustý, ne? Tak jo. Tam padnou nějaký expece. A hlavně to, hlavně ušetříme nějaký místo v inventáři. Čeká, že to funguje? Tak se asi nejdřív podezřítnu ještě dole. Jo. Přidělili, kdyby to ten start correct nebyl ten čtvrtý, prostě. Server. Já. Asi jo. Tak ještě jednou to tady projdu. Opravdu se tu nedá. Jít ještě někam. Hledu tady na světu zvonce. To mám tam druhým hajzlu. Myslím. Hele. Tady byl ten starkorec. No. No. Tak jsem zapomněl tady vybrat, vole, chudáka, co byl do hajzlu a pak u toho úplně umře. Magnetickou krávu jsem právě sebral. No, sounds useful. Takže co, takže tady je to všechno? No. Hm. Jo jo. Byl kde? Tady. Going down. Oh. Elevation. Main floor. Main floor. Main floor-ation. Going down. Powering up. Protect drive. No to snad. Duty. Umři! Jesus! Jo, prdele! Hajzle jeden, vole. Dammit. Někdo má prostě tak rád svůj vercajk, že prostě zamyká bedínku. Vole, někdo prostě... Jo, teďka zasnu ten snímek. No, takže můžeme jít do piči. To mě docela činí šťastným, jako. Hej, když pajíš. No jo, ale...
Blší. Víme, kam nás to prdne. Going down. Main floor. Dobrý, jde do piči. Jsi fakt prase. Toto mi se jde, že tady fakt nemůžu vole nikam vyskladnit vole shit. Prostě. Už jsem se portnul zpátky do Commonwealthce. No. Ty pičo, to je tu že... To je jak hodně neverbežníků. Jo, no, vidíš, to je jaký. Tyhle, hele, to by, asi by byla možná lepší pistol. Možná jo. No, úplně easy. No. Jo, hlavně náš robot. Ale děvče. Uf, to tam bydlí. Ta plazma tím neprojde. Budeme s projektilovým zbraním. Legendary. Legendary kurty. Pro ten trojna nešlo. A ah, dono, do, vlastně urvím mu na haxnu. Jo, no, to tím nevyšlo. Kriste. Legendární roboti vybuchují všichni. Aha. Dobrý vědět. Taky jsem na to zapomněl, jsem dlouho žádným nepotkal. Co to máme tak málo FPS? Nevím. Jsi špatně. Kam si usmyslel, že bude dělat ještě něco jiného, kromě tady toho. The bastard. A já sorry kompe, já to tak nemyslel ještě. Pojď. Funguje, hlavně. Ale mohl bys teda trošku se snažit tady trošku víc. To má je pod 30 nejdu skoro. No, je to trochu takový jako ze starých časů. Vole! to snad ani ne, ne? No kurva. Žiši. Tak ještě vejš po jeden. Musíš nahodit tady ten cirkuit. Jo, jsem tady, jsem tady to udělat. A zkus v tom výtahu máš mu ten button. Hele, levo. No. Ježiši Kriste. Co? Tadyhle vole napravo. Co, co nevidíš? Ale to jsem měl možná udělat při zim, nebo potom. A já jsem chtěl dolů. No, vidím. Těba to bych tady ale ještě má být úplně mrak, ne? Jo, no. Hlavně musím... No. Prostě jdeš k tomu kompu, nebo? Musíš? No. Momentálně nejdu nikam. Přesně. To je rok. Tady je ten komplex, jo. Asi jo? Já fakt nevím. To snad ne. Nejsem si vůbec jistý ničím tady. Přeru start goalu. Aha. Taky, na čem máme to kluku? Na ničem. No. Jo. Kompletně. Já jsem většinu těch zbraní nechal doma. A nepředělával jsem na to. Je mu kritikál do oka třeba. No, nic lec. Ježiši, kršte. By mohl jít najednou, vej. No. A tak to ještě to dám zde. Já to duším. To dneska se srovnali. Šiš.
Si už začnu tahat Jezabel jako Roboida. Totiž ještě teďka musím vyčet, že ta její hlava tyhle přidává ještě další útok. Takže... No, debil! Já na toho seru. To je debil. Já se snažím. Jdi pryč. Co to je kokota? He's dead now. Lepej. Když jo. Jo. Ale myslím, že jo, naše nuka bodka dostala. Jo. To je docela radikální. Oh, Galactron. Right in the face, ne? Asi ruku mu střelil. Nebo ten combat inhibitor, to mu to nějak kládá. Jo, prdele. Tak to prošlo úplně skvěle, ne? Dobra, tak to jsem schytal od našeho druida. To je hardský medmetr a taky teď. Musím byl úplně. Bole, co je to zřešte? Jste. Jouká. Easy, Sean. Easy. Pitcha. Vodka. Kontrol, jsem takový. Jo, protože na jasný. Museli bychom mezi těma Starkorama asi opravit úplně celou pontu střední. Tady je Starkor. Masta! Masta Blasta! Masta. 15 granátů by se nepoužil. Není čas, ty. Moc to nejde, no. Tak on tady hodně na blízko, věc. To já jinak tohle jsem dojel ty kůžel, ty. Venku. Ale no tak. Jo, prdele. No. That's it. No. Can there be peace between us? Can we live together? Apparent window. Tyhle, kde to bylo? Bylo ve dnu nezávislosti. Hele, ber ho. Super. Jsem ztracen. Jo, ve dnu nezávislosti. Tam někde byly ty dveře ještě... Jo, ještě to bylo ještě ono. Ještě jedno je, ale... Jsem tý schodka. Maybe you live together. Hele, Starko. Tady další. Tři kluč. No, jde.
attack the colony. Mamy jeden taką. No? Cztery tyle. No. No. Nie wiem, ale jeszcze nie było asi. Nie wiem. A czapnu. To będzie kawałek. Jde jak slepice po fluchu. To je jaká tuhá, ne? Jo. Jo, už se tam hemží, jo. Já jsem prdele květi. To ale dole, dole nějaká demonstrace. Jesus. Tady nebudu. Tady nebudu. Co máš robot? Končí se? Moc ne. Nějaký prdeli. Mě to vyjde jako na dvě minutky, ale mě to bude tak. Ho. To kancelářský kurvy docela ušli, ne? Jo. A v pohodě. Tyhle, tady je to divočárna. No, je to skoro čistý. Já nemám. Já přímo mám s tebou držička. Já ji vůbec nevidím. Přímo tady. Ajš. Tak nevím, jestli jsem tady správně, jako. Takhle to nepadá, že tady měl by nějaký start, tady. Je to divný. Tak ale. Sweet. Mhm. Aha. Ale pavička. Ale. Počkej, jestli jsem to neprošel tady do věci. Já to nevím, jestli tam mám procházet. Tady jsem si zmrdící. No. No to druhá. Finally. Já jen bych. Dobrý. Ježiši Kriste. Co se vata? Dělej, zabíhá. Tak, tak.
A jinak takhle na blízko nemyslí, že to není by to ruch. On jenom způsobuje, že budu poškozený, tak on by mohl útočit na vlastní, ale... Jako když umožení... To mu to nakládá docela dost. Ale jo, no, ale... Jinak tady u těch je lepší mu prostě fakt ukřelit nohu. A co je prostě... Až mají prostě ty končetiny nejslabší na tom těle. Není s ním dole. No, tak vydáš tam těma dvě stěma. No počkej, ještě to tady projdu. A podle mě tady se půjde ven nebo... Jo, někdo tam dělá těch. A jako, že to modrý laser, tak to vypiju na robotě. Co to jsi nepřičal, kde to máš? Nevím, někde bylo s tebou jsme bojili asi. Stavej! Jeden píčus. Díjac. Ty prdel. Dobrý. Easy business. Našel jsem to. Jo? Jo. Jo.
To je skvělý. Si můžu dát na oslovu rohlík. Nic je rohlec. Ještě tady asi nic dělat. To no. Nová trón. Co to bude? Co to mluvím? Yeah. Ty vole. Takže máš ten poslední korec? Jo, mám všechny. Úplně, úplně? Všech 7 mám. Jako mělo jich tady být 7 a mám jich 7. No tak super. Takže zbývá ještě jedna lokace. Ještě jedna lokace, no. No. Což v piči. A jo, tady už jsem očividně byl. A teď kudy ven z týhle prkelý díry. No tam. Jo, no. Aha. Jesus. Jo, teď ti nám daj. Ale už žhavý prdel. Ty vole, tak tak, ale ještě žhavý prdel furt. Paká, vole, to tebe nebude pošle. On se poaří. Umře, debíle. Nestihne nic. Zupa. Jo, prdele. Se. Dobře, že? Jo. Posna. Ne. Catch. Nice toss. Jsem si přetížený. Yep. Potem. Hey. Ještě to je tady oberem. Půjčí kamarádi, to dělá. Co do prdele. Musíte si ani usrat. Kudy pak vylezím? Co bych tak řekl? Zřejmě. To tak, ty jde brďavé, já tě. No. Oh, já tě oberu. Skoro. Oh. Finally. Tu jde jdu na B. Máme, jde to všechno, máme AKčko lepší. 6, ty vole. Welcome to the Rumble Battle Zone. Please find a seat. Our next show begins in just 5 minutes. What the? Watch out. Seems like they're both still. Oh, jeez. Kurva. Tedy toto. Ty vole, ten se neviditelný, takže ho sejmi to nic. Mám už střelit nohy? Já jo. Nebo hlavu, do hlavu mu to nic nedělá. No má, tu nohu mu upal. V nejhorším lehne. Zajímavý. Víš? Už jsem viděl.
Jo, taky lehnu. Dveře. Ooo, kdo má dveře, ale proč to mám řeknu zarovnou? Čekaj, ježí ober toho... Já to tady nejdřív projdu. Ježkriste. To je za zvěrstvo. Výstava. Ja, to je hovno ksicht. Je to debílek. Je to debílek. No tak, tak to, co? To je to zajímavý. To je velký pík, čo? Ale on, no, asi by se nastartovali, jo. Víš, že by se nastartovali. A tak třeba se jde nějak jako vypnout všichni nějak přes kompa nebo něco třeba. Seru, víc to je. No, jasný. Do tý hlavy by to napal. On to bych neubíral. Ale praskne mu krytec. Vidíš? Oni se prostě nezbíjej. No nebuď to rychle. No, nezbíš. Prostě se jdem. Říkal, že si můžem postavit nový hlad. Jo. No tak ty XP se hodí, víš? No ty vole, já už fakt používám to zastrašování lidí, ne? Ty namíříš ani bouchačku, on zahodí kvéra. Okej, fuck it. Naposled jsem takhle ty vole... Oh. To je připosral, ale asi šest těch gunnerů, protože všichni stáli zrovna mám hlavu. Ok, ale jí, prda, tohle je celá banda prostě. Co to být? No tak ale... No jí neříkej. No. Sweet. To musí být, nevím, stát. By teda měl. Maria. To je všechno jenom na státu. No to snad. A jo, prvé. No hlavně, že máme kýbl. No vidě. Nice. Na to se. Servo. Ty vole, to je velký prdel, protože jsem to přece nejít teď. Jo no. No. Co bylo? To když naše bábovka se ho snažila po něm hodit atomovku nebo něco a ruplo jí to v ruce. Ty vole, nevím no, jestli budu mít dost nábojů, že tady vyřešit všechno. To je to zajímavé, že ne. Určitě jo. Máme tak 200 do kalašníků. Ty pak můžeš kropit. To je poslalové akimbo. Moje double. Tam se nám snad zahlí Starkor, že bych tam byl. Já doufám. Něco se tam válí, jo. Tak si rozsvět, jestli mě vidíš. No víš, kde ho máme. To byl první ze šesti? Mhm. God damn it. To byl nějaký klíč, jo? Neviděl jsem ho. Jo, dobrý. What? What's going on? No je to prostě... Hele, a tam je kor? Já vím, no. Takže ber. Beru. Tak oni prostě budou jít někde tady, možná. To je projít,
No já musím najít úplně prostě všechny, ale... Co to zase... Dva? Ještě randomly ty vole. No byl to exit. Jo. Já jdu zpátky. Počkej, jde, až tak se podívej, co je tady to? Nebo to je ten hlavní panel? To není ten hlavní panel. Těch 19 metrů? No to je ten vles, tady, že jo. Jo, tudy. Aha. Čom prdel. Och, já už to flusnu. Double. Mohl bys. Vypravy. Oh. Dobrý. No, jak to zapíš? Mám hledat. Jupi. No takže to je jeden, ale hele, klíče. Já. Knižku ber taky. Začal se musím stavit v knihovně a všechno to vrátí, jsem z toho něco chápu. Další. Dupa. Ještě tři. Ještě tři. Já to pojel líp, než jsem čekal. Jo. Nevím, no. Ale tady ještě můžeš dovnitř pojet do studia. Tam se taky určitě bude něco povalovat. Tady pak můžeš dolů. Pohoda. Máš dvě. Dobrý. Dobrý. A robotický Honza kraudí. What the? Yeah. Slow mo. Slow motion. Are you ready for incredible action? Are you ready for thrilling battle? No. Poslední štáko. See the latest robots fight it out in the ultimate showcase. And it's time. No. No tak ještě můžeš jít tam, co to jde ještě. Oni se normálně vylíhli z těch dveří, co našli bude lidi. To by se dalo určitě pokládat. Se otevřeme. Se otevřou všechny dveře a vylezou z nich různý milé městě. Že to tady hnojí. Jde ho len. Pakach. O tak. Jesus. Jo, nabíjí. Tak to jo. Přesně tak. What a show. Can anything challenge the Galactron? Get ready to find out. It's time for a head-to-head matchup with the mighty Novatron. Yeah, Novatron. Approach and identify all. Ty máš i parket, že jako každý další výstřel dává větší damage? Nebo to je jenom na jinýho nepřítele hrál? Na jinýho nepřítele, myslím. Co je? Jo, on je neviditelný, to je debílek! Umřeš jak prase! Ne, já to se jmu. To je kreden. No to se mu dost nechci. To je hoven. Ty ho netrefil ani jednou. Já vím. Tady, tak ven ten automat, vole, ten má jako robo káčkem. Ale El Kalachés. Vemu a vemu si nějaký drogeč. Vem si vole vtaty, to je jasný. Jet fuel je, jo. To už jo. Napoutní zatím, no až se vyřádí na druhách, tak vole poutní zatím jeden refreshing drink, vole kdyby já hodu, bo je to. Psycho jet thing, jo. A refreshing beverage, ať na to. Refreshing, když si se vylečí. Ten refreshing beverage vole přidává bojázi miliardu životů. Tak pojď ho, hovne. Jo prdel. Ty vole AKčko, on vidí jo prdel. To je všechno? Ještě to bylo asi nějaký dveře. Tvoje čaré, tvoje čarování, šarmané. Cože? Kde jsi k tomuhle přišel, probu? Fuck.
páně prostě. No to jo, ale... Já to asi neviděl česky. Nevidím. To je celý vyčarování, ty pič. Já u helmu máš lepce. Jasně. Huo, takový jumpre. Odkud jsem přišel, ale ono mě to tady zavřelo. Hele, tady. Ježiši Maria. Use watch. Jo, první. Ještě. Ježiši Maria. Ono mi to tady zavřelo prostě s nima. Celá evidentně. To tady prostě, no, konec konců jmenuje se to tady The Battle Zone. Jo no. Takže to nám tady teďka asi bude prostě chrlit humus. Skoro, a naše hrou bude to na Halloweenku ještě má za ní. Jo. Space Sentry, já to úplně tušil. To je nebílej, k ním ještě jenom přichodě teď. Pači proto. Prdele. Ježišmarja. Ježišmarja. Kde to nejšlo? Přijde. Další, už se blíží jo. Tak? No, koukám na radarec. Ježiši Kriste. Mrtvej. What's going on? Já vůbec nevím. To je ten jetec, vole, ještě chvíli. No to jo. Ale jakože, kde jsou ty mobili? Jesus! Ty se jí tu přijímu. Don't forget to stop by the Robco gift shop to pick up your very own souvenir from today's fight. Thank you for visiting the Robco Battle Zone. No, zrobí. Hm? A jaký souvenir nebo vás nebo co říkáš? To říkáš, že máš vyzvednout na recepci odměnu za ten fight, ale... Ježiště. To víš jo? Eliminator! To je nebíle. Jo prdele. Krop to. To bych se musel trefit. Ježi. Co to? Ty jsi ho hacknul? Já nevím. Tak jeho koment. Úplně jsem nehacknul jeho. Nebo jo? Jo. Jo. Máme svýho vlastního neviditelného Assaultrona. Tak to je hustý. Eliminator. To je mazeček. No. Dobrý, jak ještě koukně se tu neváli nějaký korce, ale asi nevíte. No jeden tady ještě musí být někde. Tam jsme to vybrali a ještě se tady někde dalo jít. Tam, zpátky. Tam, teďka jsi přišel, teď tady. Půjdeš, teď tady ještě se šlo jít tadyhle. Uhni. Ale prý ne. No. Ale tady jsme očivně byli. A počkej. Ale bude tady korec. Já, dobrý tě. No je to. Znáš všechny korce, úplně evach? Ne. Ještě venku se válí tři někde. No to snad. Mě ani neříkej. Tak ti říkám já. Z bakterie syn. Raději ho. Jo, já jsem se lek, ty vole. Já taky. No, ježišmarja. No, a kde si mám vzít tu odměnu? Říkal na recepci, ale ty je těžko říct. Ale jako nemyslím si, že to myslel vážně. Když třeba, nevím, jak by to jako udělali. Nevadí. Jdeme do piče. Takže bude power armorec. No to by teda moh. Unidentified intruder detected. Beginning search. Ještě tam přidám. No. Tady, tak. Sir. False alarm. Approach and identify yourself. Law abiding citizens will not be harmed. Čiže tu někde bude dělat.
Víš. All clear. No. To je všechno, ne? Není, ne? Já nevím, vidíš tě někde děvůru? Nějak se mi nezdá, že by jich bylo 35 nebo kolik jich měl být. Ty jako 12 už jich tam bylo daný, že? No, jasně. Aha. Hm, tak asi dobrý, to zkus zapnout. Jde ma to. Počkej, a tady, tady, ještě tady v tom panelu, tady, tady, třeba. To víš? A už došli. Kolik ještě 4, no? To asi jak jsem ti říkal. Jsou ty 4, co jsou venku? Mhm. Dammit. No nevadí, zkus spustit aspoň to, co jde. No, continuation. Takže defensive mode. Deactivate. Algalactic zone mode unlocked. Hustý. Takže teď už můžu fakt stavět úplně zvrácený roboidy. No. No ale na to bychom právě potřebovali ty všechny kolory. Tu polar arboru. No tak jdem najít, ne? Tak jo. No. Tak, operators. No a už se můžeme ale posunout na další questce. Jo. A to už asi nahrávat nebudu, protože už mám plný zuby. Hlavně plný hard disk. Ale toho chtěl by to najít ty tři Starcore ještě, no? Který? Jo. Finish it by 4, no. Damn it.